Co to je? Kámo, tak to je gigachat. Zmiňovali to jméno. Viktor Kaliv. Jo, já vím, ano. Dámy a pánové, jdeme se podívat na jedno video, o kterém mi poslal teda Tofi. Tentokrát jsem se nevybral, já mám tady od doporučení od mýho společníka. Jmenuje se to Jak dopadli výherci Chcete být milionářem. Jdeme se na to podívat, já vlastně vím, že ta show existovala, ale nikdy jsem nějak nesledoval vůbec moc o tom, jako vím, jak to samozřejmě funguje, vím, jako co tam jde, viděl jsem možná jako jestli jeden díl, ale vůbec jako nevím, tak se na to jdeme podívat, co se s nima stalo. Legendární televizní hra Chcete být milionářem, hostovaná dnes již zesnulým Vladimírem Čechem, měla jednoduchý princip. Odpovědět na 15 otázek správně. Byli čím dál těžší a dávali za ně čím dál více peněz. OK, 10 milionů tam až bylo, to je jako dost na to, že to bylo před nějakou dobou už. Pokud jste odpověděli jako mega hodně na všechny správně, vyhráli jste 10 milionů korun. To se ale za 7 let působení této show na českých obrazovkách nepovedlo nikomu. Jaj. Dokonce i výhru nad 1 milion korun si odnesli pouze 2 lidé. OK, tak to jsem teda čekal, že tam aspoň ten milion dá víc lidí, než jenom 2. Jak nyní vypadá jejich život a jaké jsou příběhy těch nejšílenějších výherců milionářů? Počkej, jako Fr, nebo? Zdeňku Jánskému říkali chodící encyklopedie a když jsem viděl, jak otázkami projížděl jak po másle a ani se nezamýšlel, nedivil jsem se. Zájmy četba encyklopedii. Taky. Aha, takže vy jste takový... OK, jakože koníček je, že čteš encyklopedie. OK, tak to pak chápu, že ten člověk je pro tuhle show jak dělaný. Encyklopedický slovník chodící. No, tak to se pozná tady, že jo, brzo. Tak autokrat je, to je politický termín, je to samovládce, Dčko. Tak to jim docela přesně, tím jsem dostrpíval angína, Ačko, Cčko, za C, Cčko, Cčko, Dčko. Mám dát tedy Dčko? Nejčastější odpověď je C. Sovětský svaz. Sovětský svaz. Svých znalostí využil i v jiných známých soutěžích jako Riskuj a Nejslabší máte padáka. Když ale 19. července roku 2002 usedl do křesla milionáře, v podstatě změnil historii. Byl to totiž první člověk, co správně odpověděl na 13 z 15 otázek. Ale můžete být prvním člověkem Ty, ale to je škoda, že to nevyhrál, že už to nedotáhl. v této republice, který získá 2,5 milionu. To se vám líbí ta představa? No, proč ne? Hej, tak teda týpek je extrémně pasivní, jako, však o co jde? Dvoj by se vám nelíbilo, samozřejmě. 13. otázka. Jako v roce 2002, jako už jen ten milion, to bylo fakt jako ranec peněz. 2,5 milionu korun. Jaké je hlavní město Gabonské republiky? Za A. Brazzaville. Za B. Abuja. Brazzaville z něj chce nevymyšlet. Za C. Yaoundé. Za D. Libreville. Tady tak to nemám absolutně tušení. Brazzaville je Kongo, Yaoundé, On jako vyjmenuje skama to je. Kamerun, Abuja, Nigérie, Libreville je hlavní město Gabonu. Co to je? Není co řešit, Jak chcete říct? vím to, ano. Hlavní město Gabonu je Libreville. Takže chcete, abych označil Dčko? Ano. Víte, co riskujete? No, Pátna Já se absolutně se nechá rozhodit. 320 000, to už tady bylo. Neriskuju, protože to vím. Kámo, tak to je gigachat. Mám označit Dčko tedy. Ano. Můžete být první člověk, který to dokáže. Já si na to vyhrnu takhle rukáv tedy. Dejme Dčko. Libreville, vy jste získal 2,5 milionu korun. Jako že však já to věděl celou dobu. U otázky 14. o 5 milionů korun se i přes použití nápovědy kamaráda na telefonu radši vzdal a spokojil se s polovinou. OK, to je rozumný krok. Časový údaj se vyskytuje v textu standardní verze písně The Theater od skupiny Pet Shop Boys. 7:30, 9:30, 10:30, 10:30. Nevím. Nevíš, já to taky nevím, no, takže je to jasný. Proč to budu nevygooglit? Hej, jako 2002 nevím, jak úplně byli schopni rychle něco vygooglit. Vybavím ty nápovědy. To by vám nezůstali. Je tu poslední. Dejme nápovědu 50/50. No to je opravdu. Nemá cenu, fakt nemám tušení, takže já to skončím. No a teď to zkuste jenom tak, o nic nejde. Já nevím, tak C třeba. Dejme C, schválně.
Je to Dčko půl 11. Jo, vidíte to. Tak. Výborně. Odnesl si tedy nádherných 2,5 milionu korun. Jak byl ale chytrej, tak byl i milej. Po výhře rozdal skoro všechny peníze svým kamarádům a dostal se skoro na nulu. Jelikož se mu ale přestalo dařit i v podnikání, tak se nakonec zadlužil. Nezvládl hradit nájem ani leasing svého auta. Vyloučili ho dokonce z bytového družstva. No, takže týpek prostě rozfrckal peníze, dobře, rozdál to, jako moc pěkný, ale potom prostě... Chtěl jsem pomoci známým, kteří rozjížděli firmy ve válcovnách a přislíbili zaměstnat lidi, které krachující podnik propouštěl. Posteskl si muž. Dlužníci mu začali splácet až, když si najal vymáhačskou firmu. S penězi bych dnes naložil rozhodně jinak, už bych nikomu nepůjčoval, dodal. Druhý výher... No jasně, no, jakože... Možná je problém to, že jste v televizi, kde to všichni to vyjou, všichni vyjou, kolik jste vyhráli. Je to blbý, no, jakože s takovou výhrou asi bych jako naložil trošku jinak, no, než to jako takhle rozházet. Jsem měl ale v životě mnohem větší štěstí. Pavel Judas do horkého křesla usedl o rok později, 2. září 2003. Také se dostal k 13. otázce, kterou zodpověděl správně. Hlavní město Honolulu leží na ostrově Oahu. Máte 2. Odnesl si tudíž Hej, ty jsou úplně že bez emocí skoro. On plně však, když se musel nutit na to, aby se vůbec usnal. Jako Zdeněk. Na rozdíl od něj měl ale z peněz by jiné plány. Výhru byste dal na cestu kolem světa. Tak. Tedy víme tak asi pro kolik jste si sem zhruba tak přišel peněz, no a v publiku dcera Michaela. Dobrý den. Myslíte si, že by vás tatínek vzal s sebou na tu cestu kolem světa? No já bych doufala určitě. No, dobře, a jela byste, kdyby vás pozval? Nakonec si to rozmyslel a udělal chytrou věc. Investoval je do domku se zahradou. No, to je aspoň dobrá investice, ne to rozpůjčovat kamarádům nebo rozdat. Tomu však ale ještě na cestování zbylo. Muž je dnes šťastný a nemá se špatně. To se ale nedá říct o dalším soutěžícím, který sice vyhrál velkou částku, ale ve videu není jen díky tomu. Počkej, Kalivoda, ty mi říká, jsem říkal, poslouchal Hlasy zločinu, tam určitě zmiňovali to jméno. Viktor Kalivoda Jo, já vím, ano, jo, já jsem teďka slyšel ten se podcast. narodil 11. září roku 1977. Jo, týpek byl Chcete být milionářem a potom začal, no víte co, to co YouTube má rád to slovo. Ve Slané. V březnu 2004 také, stejně jako minulý soutěžící, vyhrál rozstřel v milionáři. Tentokrát již s novým moderátorem, ale v té době nikdo nevěděl, že to nebude jediný rozstřel, kterého se Viktor zúčastní. Poté, co si ze soutěže odnesl krásných 320 000, přiznal, že trpí silnými depresemi. Od dětství prý prožíval nepochopení a nic ho nebavilo. Byl ale nadprůměrně inteligentní, čehož využil právě v milionáři. Poté ale prý čím dál častěji chodíval po Nuselském mostě a zvažoval odchod ze života. Vždy si to ale pak rozmyslel. Mimo svého života chtěl ale ukončit i životy ostatních. Za peníze z výhry nakoupil zbraně a náboje. Byl čím dál víc posedlý Olgou Hepnárovou, ženou, která v roce 1973 najala náklaďákem do lidí. Původně plánoval útok v pražském metru na nejdelší cestě mezi stanicemi. A nakonec to udělal někde v lese. Ládví Holešovice. Prý to tam podle jeho slov ještě k tomu nehoupe. Několikrát tam již ze zbraní zamířil. Jo, tam vím, že fakt teďka mám dobrý fact checking, že si pamatuju ten podcast. Nakonec jsem jako, že se neodhodlal k tomu, že neměl tu odvahu to dělat v tom metru. A prostě pak to šel dělat někam. Nakonec se ale vždy rozhodl nevystřelit. Ale 13.9. Jako vemte si, že v té době prostě spousta lidí jako klidně mohla jet s ním v tom metru, jako měli fakt jako štěstí, no. 2005, 2 dny po jeho narozeninách, se stalo něco, kvůli čemu se rozhodl, že opravdu bude. Nikdy ale neprozradil co. Máte potom nějaké vysvětlení, proč nechal tomu důvodu nebo motivu? To bychom se bavili o tom důvodu. Samozřejmě mám. 16. října roku 2005 vyrazil do lesa blízko Nedvědic a zastřelil tam jeden pár.
Dále ukončil život jednomu člověku na Kladensku. Vlastnil 2 Glocky, ale jeden z nich vyhodil do kontejneru v Praze. Nevyjádřil se k tomu, proč to udělal. Když ho policie nalezla, začala mít podezření. Kalivoda se k tomu, proč ho vyhodil, nevyjádřil. Navíc auto, které bylo u míst činu, patřilo právě Kalivodově mámě. Když si pro něj ale přišli domů, jeden Glock s asi 350 náboji našli a Viktor se k činu přiznal. Důvod, proč to udělal, ale neřekl. Naštěstí Jako šíleně, je docela jako takový bizární příběh. Na jednu stranu jako je to prostě týpek, co byl jak chcete být milionářem a potom prostě dělal toto. On jakože ne, že by to bylo taková jenom jako jeho pohnutek mysli potom, jako z toho, co vím, že říkají v tom podcastu, tak on už to ne, že plánoval, ale přemýšlel nad tím už jako dlouhou dobu předtím. to zavřeli dřív, než stihl vykonat plánované střílení v metru. Místo 3 lidí by možná zabili desítky. Kalivoda ale už není mezi námi, jelikož svůj život 27. září roku 2010 ve vězení ukončil. Pokud vás jako české show zajímají i české reklamy, koukněte na tohle video. Hej, pod chobotem skvělý video, skvělý zpracování. Dost dobrý, jakože je to naprosto šílené, jako první 2, jako jo, v pohodě, že jo, ale teda ten třetí, ten Kalivoda, je to bohužel případ, o kterým vím, no, který prostě v podstatě jako naštěstí, když se tak řekl, je to taky jako blbý trochu říct, ale jako naštěstí prostě aspoň neudělal to, co původně udělat chtěl, protože by to mělo daleko jako horší následky, bylo by to daleko víc lidí, je to fakt blbý, je to blbý. Takže tak, v dalšího videa se vidíme, čaute.